Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s Terezou Českou, absolventkou střední odborné školy Učiliště. Dobrý den. Dobrý den. Můžete upřesnit název té školy, já jsem se ho nezapamatoval. Střední odborné učiliště gastronomie a podnikání. Na Praze 9. Na Praze 9 za Černým mostem ulice. Vy jste vlastně absolvovala tam jaký obor? Prodavač květin a pak následně nástavbové studium podnikání. Co to obnáší podnikání v květinách, nebo to už bylo jako obecné? To už bylo obecné. Tam jsme byli všechny možné obory, ale i do toho květinářství určitě by se to dalo zařadit. Hodně účetnictví tam bylo. A to podnikání, to předpokládám, že bylo k tomu, kdybyste si chtěli dělat živnosti nebo nějaké firmy založit. Je to přesně tak? Tak, přesně tak. A přineslo vám to tedy něco do života? Máte nějaké znalosti? Určitě máme odborné znalosti potom dále do života, kdyby náhodou něco jsme chtěli otevřít si. Ale vy jste nešla podnikat, vy jste šla studovat, je to tak? Ano. A můžete trošku upřesnit, kam jste šla studovat? Já jsem šla na Českou zemědělskou univerzitu, na Institut vzdělávání a poradenství, kde mají učitelství praktického vyučování. A protože se teďko věnuju, škola si mě tam nechala, mezi vlastní se teďko zařadila mě a učím vlastně právě ty odborný výcvik prodavačů květin. Takže jste vlastně zapomněla z toho učiliště odejít a zůstala jste tam a učíte tam. Moc se mi tam zalíbilo. Zalíbilo se vám to. Vy ale ještě, když jste byla studentkou, tak jste vlastně byla aktivní a účastnila se různých soutěží. Taky jste nějakou vyhrála, můžete nám o tom něco říct? Vyhrála jsem první místo v soutěži Solertie, kde vlastně zúčastnila jsem se, tam byla dovednostní vlastně vazba hotelové recepce jako aranžma a potom podzimní věnec, tak jsem vyhrála první místo. A můžete trošku popsat, co jste vlastně udělala za ten výstup, s kterým jste to vyhrála, co bylo vlastně vaším výstupem v té soutěži? To byl takový obrovský aranžmá právě na tu hotelovou recepci, kde byly vlastně dominantou strelicie a růže a vlastně ve skleněné nádobě to bylo a takový obrovský podzimní jako věnec. No, zrádo vzpomínám. Na co vzpomínáte? A vy vlastně teď si dokončujete, no, dáte si tu nástavbu toho, ty výuky a jste tam teď jako učitelka. Jo? To studuju dálkově. Studujete dálkově. Které vlastně předměty tam teď učíte na té škole? Teď mám jenom odborný výcvik právě prodavačů květin. No. Já si to nebudu tak úplně představit. Praxi. To já vím, ale tak jako, co vlastně všechno musí umět takový prodavač květin? Úplně všechny základy, jak správně se pečovat o tu květinu, různý i jako komunikační dovednosti se s tím zákazníkem, správně odhadnout toho zákazníka, typologii barev a kombinaci. Já učím hlavně ty dovednosti, jako zručně prostě svázat tu květinu a různý tyhle ty. To už ale předpokládá taky trošku takový nějaký umělecký cit, ne? Nebo... No, taky si říkám, musí se člověk pro to narodit. Ne, jako dá se to naučit, ale úplně tak dobře ne. Jo, protože tam když jako vlastně něco můžeme technicky udělat, ale a jak už poznáte toho zákazníka, jako podle čeho? On většinou to nekupuje pro sebe, ten zákazník, tu kytku? Tak podle mluvy a co jak by si přál. Takže musíte s ním komunikovat a musíte z něj vlastně nějak tak dostat, pro koho tu květinu dělá a podle toho mu pak nabídnete nějaké varianty řešení. Tak. Jaké to je teď učit v době zavření škol, vlastně, když máte praktické vyučování? Je to velice složité. Ta praxe se nedá nahradit a doufám, že aspoň ten třetí ročník pustí už brzo. Učíme online samozřejmě, nahrávám různý videa, kde já vážu kytku a potom to posílám těm žákům, ale nedokážem to vůbec nahradit, protože ty žáky nevidím, jak se to potom zkoušejí doma. Mohli by to natočit na mobil a poslat, no, ne? No, ale neopravím je, jak jo, ty rozumím. Úchopy a třeba to se říznutí kytek, tak to prostě já nedokážu. A taky kde ty kytky, vy tam máte určitě nějaký skleník asi, ne? Nebo to už jsou nemáme, nějaký... Nemáme. Nebo to děláte na umělkách? Jako... Ne, to vůbec. A to jenom aranžmá děláme. Ale jezdíme si do velkého obchodu sami a nakupujeme si tam květiny. A to ty žáci asi těžko doma mají, že? No právě. No. že by někde jste vyslali, že by šli do okolí někde něco nařezat? A tak zvládnou zasadit, zvládnou přesadit kytku nějakou nebo mašle nějaký, aby aspoň trošku úplně nezapomněli ty dovednosti. A používáte videokonference, jo? Nebo jak s nima komunikujete? Natočím se já většinou a potom
Že Ale je to jestli se to. s nima třeba vidíte přes nějaké videokonference, Jo, nebo taky. taky to používá. Taky to používáme. A maj, protože tady samozřejmě u těch praktických, u těch teoretických se dá, že jo, něco No. dělat, ale u těch praktických je dost těžký, no. A oni vlastně by taky mohli, nebo třeba nějakou věc by třeba mohli, že jo, dělat doma. Určitě, určitě to taky se dá. Ale i občas mi studentky chodí i na brigády, že teďka vlastně můžou sami, protože květinářství jsou pořád otevřený, což mám velkou radost. Takže některý, co se jako chtějí a baví je to, tak prostě jdou sami si na brigádu. Jo, No. tak to je vlastně pravda, protože pracovat mohou, No, nemůžou se no, učit, ale můžou no, pracovat. no. Já se ještě zeptám, jaký máte další plány vy osobně, jestli třeba budete k tomu té výuce třeba taky ještě sama podnikat, nebo otevřete si, nebo uvažujete třeba, jestli otevřete vlastní květinářství, nebo... To si myslím, že by nešlo. Já jsem z začátku zkoušela chodit ještě do práce, do květinářství a i učit, a to teda opravdu nešlo vůbec kloby dohromady. A chci se věnovat tomu učitelství. Já už teďko říkám, že nejsem květinářka, ale spíš učitelka, což by mě v životě nenapadlo, ale baví mě to moc s těma dětma. No teď ještě stále se připravují někteří nebo volí si tu školu. Jak byste si vlastně volila tu školu? Proč jste si vybrala tu, na kterou jste nastoupila, teď tam dokonce učíte? Mě strašně oslovila ta škola, když jsem tam byla. Opět si to pamatuju, byla jsem tam už v 8. třídě a nadchlo mě celý ten prostor té školy, nějak to na mě dejchlo. Nikdy by mě nenapadlo, že tam budu učit, samozřejmě. A strašně milí, tam jsou všichni jako kolektiv učitelský, fakt výborný, všechno tam je. Tak jsem tam spokojená A a co zůstalo mi to. nabízí ta škola vlastně za obory? My jsme hlavně gastronomie a podnikání teda, jak jsem už říkala, takže tam máme kuchař, kuchař číšník, cukráře, tam máme hodně, máme tam i obor aranžér, pekář a řezník, kuzenář. No. A jeden obor květináře, no právě, se tam moc nehodíme. Ta škola se nachází kde? Za Černým mostem Za ulice. Černým mostem. Takže vlastně oni můžou studovat 3 roky, jestli jsem dobře pochopil, Ano. a pak, když se rozhodnou, tak buď můžou mít výuční list, anebo pak můžou teda pokračovat Ano, maturitou. na maturitu. Je to, já si myslím, že takováhle jako perfektní cesta, protože mě na základní škole to taky úplně nešlo, tak takhle jako, že člověk získá výuční list a má nějakou jistotu a potom si když tak zkusí tu maturitu a připadá mi to takováhle jako dobrá volba do toho života. A kdyby se teda třeba teď rozhodoval, tak co byste mu řekla, proč by si měl vybrat třeba zrovna tu školu na Praze 9 za Černým mostem? No, protože bezvadná. Ne, tak jsou tam zajímavé obory a myslím si, že těch oborech se dá uplatnit samozřejmě. V té gastronomii sice to je trošku složitější, ale myslím si, že se to zase nastartuje a bude všechno v pořádku. No. Ještě když se vrátím k tomu, že teď teda vlastně jste mluvila o 3. ročníku a říkala jste, že doufáte, že pustí 3. ročník, to je vlastně závěrečný. A máte už nějakou představu, jak vlastně budou teda dělat ty u vás na škole ty závěrečné zkoušky? U maturit už se nějak tak tuší, jak to bude, ale u těch závěrečných zkoušek je tam ten termín vlastně do konce srpna, jestli Je se nepletu. posunutý, ano, určitě, no. A teď to záleží na naší paní ředitelce, jak se rozhodne, jak to udělá, jestli něco jim zkrátíme těm žákům, nebo jak, ale ještě úplně přesné informace teda nemáme, no. Uvidíme, kde je prostě, jak to bude. Já se jako praktický části u těch žáků nebojím, oni tam mají ještě ústní část a písemnou část, tak uvidíme, co, jestli se jim něco odpustí, nebo prodlouží se čas, uvidíme, no. To by znamenalo, že by vlastně třeba dělali ty zkoušky o prázdninách. Ano, to se taky může stát. To by asi nebyli moc rádi, nebo oni mě ty... Já si myslím, že jim to teď tak chybí a že kdyby se zaradili o prázdninách do nějakého pracovního procesu, tak si myslím, že by jim to ani nevadilo. No, těžko říct. To je možná moje poslední otázka, protože blížíme tak na závěru k tomu, co si právě myslíte, že je jako největším problémem té distanční výuky, kterou tak nějak jsme zvládli po té technické stránce, teď hledáme ten obsah, ale co si myslíte, že je jako třeba nějaký plus a nějaký mínus, nebo hlavní mínus té distanční výuky? U nás asi bych řekla za školu, že taková ta docházka pravidelná, že většinou jako ty žáci úplně nepřipojují se, jak by se měli, to si myslím, že je veliký mínus. No, jako někomu to může vyhovovat, někomu ne, ale na tom učilišti hlavně ta praxe si myslím, že to je teda jako velice špatná, A no. sociální vazby? Ano, ty taky samozřejmě.
většinou žáků i mi zavolají, že prostě jim chybí ta praxe. Korprváčci už vlastně byli nadchnutí do té práce, už si jako byli tak trošku zařazený a teďko vlastně se to stoplo. Tak jako těch mi jako líto, no, nejvíc, no. Tak já vám samozřejmě držím palce, aby vám pustili ty třeťáky do školy, abyste mohli dobře připravit Děkuji. Na tu praxe. A samozřejmě i vám osobně, aby se vám dařilo vaše plány další do budoucnosti. A děkuji vám za rozhovor. Já vám taky děkuji.